Phantom Shamor uvádí Obrazárna Phantoma Shamora. Část třetí. Stvoření Adama namaloval Michelangelo Buonarroti. Stvoření Adama, italsky Creazione di Adamo, je fresková malba rozměry 480x230 cm. Od italského umělce Michelangela Buonarrotiho. Je součástí stropu Sixtinské kaple, malované v letech 1508 až 1512. Ilustruje příběh o biblickém stvoření z knihy Genesis, ve kterém Bůh dává život Adamovi, prvnímu člověku. Freska je součástí komplexního ikonografického schématu a je chronologicky čtvrtá v řadě panelů zobrazujících epizody z Genesis. Při malování stropu Michelangelo postupoval od vchodových dveří směrem k oltářní stěně, na kterou později namaloval poslední soud. Stvoření Adama následovalo po nucené pauze v roce 1510 až 11, kdy bylo demontované lešení a fresky byly částečně odkryté. Obraz téměř se dotýkajících rukou Adama a Boha se stal ikonou lidstva. Michelangelovo stvoření Adama je jedním z nejvíce replikovaných náboženských obrazů všech dob. Historie. V roce 1505 byl Michelangelo pozván zpět do Říma nově zvoleným papěžem Juliem II. Byl pověřen stavbou papěžovy hrobky, která měla zahrnovat 40 soch a měla být dokončená za 5 let. Patronátem papěže zažil Michelangelo neustálé přerušení práce na hrobce, aby mohl splnit řadu dalších úkolů. Ačkoliv Michelangelo pracoval na hrobce 40 let, nebyla nikdy dokončena k jeho spokojenosti. Ve stejném období namaloval Michelangelo strop Sixtinské kaple, jehož dokončení trvalo přibližně 4 roky, od roku 1508 do roku 1512. Michelangelo byl původně pověřen, aby namaloval 12 apoštolů na trojúhelníkové přívěsky, které nesly strop, a zakryl střední část stropu ornamentem. Michelangelo přesvědčil papěže Julia, aby mu dal volnou ruku a navrhl jiné a složitější schéma představující stvoření, pád člověka, slib spásy skrze proroky a rodokmen Krista. Práce je součástí většího schématu výzdoby v kapli, které představuje velkou část nauky katolické církve. Skladba se rozprostírá na 500 metrech čtverečních stropu a obsahuje více než 300 postav. V jejím středu je 9 epizod z knihy Genesis, rozdělených do 3 skupin. Boží stvoření země, Boží stvoření lidstva a jejich pád z Boží milosti.
a konečně stav lidstva, který představuje Noe a jeho rodina. Na přívěscích nesoucích strop je namalováno 12 mužů a žen, kteří prorokoval Ježíšův příchod, 7 proroků Izraele a 5 sibyl prorockých žen klasického světa. Mezi nejznámější obrazy na stropě patří stvoření Adama, Adama a Evy v zahradě Eden, potopa, prorok Jeremiach a Cumaean sibyl. Složení obrazu. Bůh je zobrazen jako starší bělovousý běložský muž zabalený do vířícího pláště, zatímco Adam vlevo dole je úplně nahý. Pravá boží paže je natažená, aby propůjčila jiskru života z jeho vlastního prstu Adamovi, jehož levá paže je natažená v poze zrcadlící boží, připomínající, že člověk je stvořen k obrazu a podobě boží. Dalším bodem je, že Adamův prst a boží prst se nedotýkají. Působí dojmem, že Bůh, dárce života, se obrací k Adamovi, který ho dosud nepřijal. Oni, Bůh a Adam, nejsou na stejné úrovni jako například dva lidé, kteří si podávají ruce. Stvoření Adama se obecně považuje za výňatek. Bůh stvořil člověka na svůj vlastní obraz, na boží obraz ho stvořil. Inspirací pro Michelangelovo zpracování tohoto tématu může být středověká hymna Venit Creator Spiritus, která požaduje, aby prst otcovské pravé ruky Digitus Paternae Dextere předal věrnou řeč. Zdroj inspirace. Hlavním zdrojem inspirace Michelangela pro jeho Adama při jeho stvoření mohl být portrét zobrazující nahého Augusta Césara na koni v sedle na Kozorožci, jejímž majitelem byl v době, kdy vznikaly fresky v Sixtinské kapli, kardinál Domenico Grimani. Michelangelo a Grimani byli přáteli, není tedy vyloučeno, že Michelangelo mohl portrét vidět a inspirovat se jím. Konec. Text a grafika Phantom Shamor. Namluvila Eliška B. Hudba Kotika. Zdroj wikipedia.org. Březen 2021.